Natěšenej, viď? Jdeme si pro ty berounský desítky, dvacítky. Už a jsme tam. Čau, já vás vítám u nového videa z Berounky. Už jsem na svém místečku, kde jsem chodil často v létě, zejména ty přesnočky. Je to skvělý místečko, prostě tohle místečko má své velký kouzlo. A takový prostě moje velice, velice oblíbený místo. Vzal jsem tady sebou Jirku, který mě minulý rok vzal na Labe, tak jsem ho letos vzal na Berounku, takže tady nebudu sám. A jsem docela zvědavý, co se povede. Je pade na pade, jestli budou kapři vetření nebo budou vytřený. To se vlastně všechno projeví. Když jsem přijel, tak jsem koukal na hladinu, viděl jsem, že sem tam se nějaký kapr proháněl v mělčině, že to vypadalo, že se třou, ale všechno je ve hvězdách, jak to budou. Třeba už to bude ve větším případě vytřený, třeba ještě ne. Zachránil. To jsou takový ty, jak bych to řekl, Valiho instinkt. Je Valiho instinkt. Valiho rady. Mhm. Dá tam ten broček, viď? Neboli plastický olůvko. To je první věc, kterou bych změnil. Potom bych řešil další věci. Hmm. A ostro z háčku samozřejmě. A tak to je v pohodě. Jakmile nelepí háček, tak je to na p***. Jakmile není broček, tak to je na dvě. No, abych vás uvedl do děje, stala se taková věc, že jsem přišel vlastně už dohromady od dvě ryby a Vali si myslí, že to tím, že tam nedávám plastický olovo, což je to si vlastně, nemyslím, jo, to z toho vím jako, jo. Teda ví to, já tady nikdy s plastickým olovem nechytám, jako měl jsem dvě, jako éru vždycky, jo, plastický olovo, ne plastický olovo, ale tak dobře, necháme to stranou. No, takže jsem přišel o dvě ryby. Jednu bohužel ve vásce, která vlastně zajela přímo do stromu a tam jsem o něj přišel a jeden se mi vyřízl pod nohama a vlastně ještě jeden a ten se mi vyřízl při jízdě, když jsem to vzal, tak. Takže vlastně o tři ryby jsem přišel, což je docela smutný. Ale i to se stává na Berounce, vím, že z toho dvě byly fakt pěkný, ale nedá se s tím nic dělat, no. Aspoň je dobrý, že tady ty ryby jsou, že víme, že tady nějaká aktivita je, jestli něco děje, že to není jenom sezení, čekání a nudění se, i když teda Jirka záběr ještě úplně neudělal, ale uvidíme, no. Říká, že mám pomalejší rozjezd, ale pak to umí napálit. Mám z něho celá strach, co mi tady předvede. I když na tom Labíčku to nebyla hitparáda, to jsem ho tam vyškolil pořádně, no. Musím si rejpnout. Tak první kapr úspěšně zdolaný, nutno podotknout, protože pár jich bylo, ale bohužel neúspěšně. Ale teďkon takovej krásnej, tyjo. Taková sedmička to může být. Trochu se křečí. Takovejhle de facto černokněžník. To je prostě krása. A tý Berounky, to jsou prostě poklady. Docela dost vydřená ryba na první den s tím, jaký problémy byly. Tak je to prostě krásná zasloužená odměna na večer. Kdy to konečně vyjelo. Já jsem maximálně šťastný a doufám, že teď přijde nějaká ryba Jirkovi na řadu. Taky by si už nějakýho kapra zasloužil. Paráda. Tak jo. První sej toho místečka. Tak čau a pošli mámu. No, babičku, tak byla lepší. Jo!
Tak paráda. Tak jsem se taky konečně dočkal. Letos poprvé na Berounce, vůbec celkově poprvé na Berounce, za moji rybářskou kariéru. Takže kamaráde, mám z něho velkou radost. Pojďme si ukázat mýho prvního šupinátora z Berounky. Není to sice žádný obr, ale mě udělal strašnou radost. Už jenom díky tomu, že to je můj první berounský kapr. Paráda. Půjdeme to připravit a půjdeme to tam znovu nahodit. Díky moc. Yes! Jdeme dál. Díky moc. Pošli dědu. Yes, jdeme dál. Naše první noce před námi. Se setněním se na Berounce často dějí zajímavé věci, ale s tím také přichází většinou první kapři. Bude tomu tak i tuhle noc? První noc za náma z Berounky. A já musím říct, že vydařená. Hnedka po ránu mi to vzal krásný šupinátor. Tyjo. To je nádhera. Nádhera. Dal mi teda zabrat, ale asi 15 minut jsem se s tím ve vodě trápil. Ale úspěch byl zaručený. Krasavec, podívejte se na to jeho břicho. Ty vole, to je pecka, pecka, jo, ty vole, jo. Ploutev. Díky kamaráde, díky moc. Ne, první čtrnáctka z Berounky. Opatruj se a užívej života, kamaráde můj. Pluj si. Jo. Ty vago, jo. Mám radost, kámo. Já taky, je to úplně super. Super. Jdeme dál, jdeme to nabít. Kolik myslíš? Já typuju 12. Co myslíš ty? No hele, 11,5. Mrknu na to. To nám ukáže váha. To je vynulovaný. Na celý tři, kamaráde. Fakt to. Poradím budíčku, co přišel krásný 14-kilový šupinátor. Ani ne půl hodinky po zavezení, nebo spíš po nahození znova. A všechno připravené na svém místě bylo. Tak na druhý prut mi vyjel tento krásný lisec. Berounská mašina. Nebudete tomu věřit, ale je to druhá čtrnáctka za necelý jeden den. Paráda. Pojďme se na něj podívat. Na tu mašinu. Jo. To je krasavec. Co? Jo. Krásná stavba toho těla. Tenhle kapr má určitě potenciál. Ty jo. Škoda, že už je vytřenej. Už si měl nic nejde. Ale bříško má furt pěkný. Krasavec. Super. Díky moc, kamaráde můj.
Pro tyhle ty okamžiky to děláme. Je to nádhera. Tak jo. Kaf. Yes. Mé zkušenosti s Beronkou jsou téměř nulové. Chytám z 99% chytám na řece Labe. Mám to vlastně i blíž od domova, takže je mi to bližší, ale každopádně určitě mě hodně lákala i řeka Beronka. Už jenom z toho důvodu, že vím, že tady je spousta krásných ryb a i velkých ryb. I když vím, že na tom Labi asi je větší šance chytnout nějakou velkou rybu než na té Beronce. Můj cíl, když to řeknu na rovinu, tak byl chytnout na Beronce během tady té výpravy aspoň jednoho 10-kilového kapra. To se mi poštěstilo ani ne za 24 hodin, když vlastně to řeknu, já jsem vůbec nečekal, že vůbec jako se mi podaří chytnout dva 14-kilový kapry během jednoho dne. Já jsem vlastně z toho úplně ještě teďko trošku mimo, když to řeknu takhle, protože opravdu na rovinu, jo, někteří kamarádi, co tady mám, co sem jezdí, tak takovýhle ryby tady třeba nenachytají ani za rok, jo, a mi se to prostě podařilo za ani ne za jeden den, takže z toho si fakt moc vážím a jsem strašně rád, takže za to moc dík Berunce samozřejmě a máme před sebou ještě jeden den, jednu noc a jeden den, takže uvidíme, jestli se ještě podaří zvýšit 14-kilovou hranici, nebo jestli to je moje maximálka, ale už teďkon vím, že na Beronku se ještě určitě pojedu podívat, že tady nejsem naposledy. Ten klid a krása, to je tady prostě k nezaplacení. Jak budou ryby? Ryby? Nestíhám sekat, kamaráde. Nestíhám sekat, proto spím přes den, protože já bych večer byl vzhůru. Protože večer to bude znát lepší než přes den. Doufám. Hele, zatím nic moc, ale je velký teplo přes den. Ale věřím tomu, že až to sluníčko trošku zaleze, takže by to mohlo se trošku rozjet. Stejně jako včera. Přesně tak. K nám přichází studená fronta, která se očividně podepsala na kapří aktivitě. Oproti včerejšímu dní výrazně klesla a v tomto úseku není žádný náznak ryb. Krmení na Berunce. Po domluvě s Patrikem jsme se domovali, jaké množství krmení vlastně si mám připravit. Bylo mi řečeno, že si mám připravit 5 kilo koulí plus třeba nějaký partikl. Všechno jsem si připravil, přijeli jsme na místo, dal jsem si koule, které jsem si předmočil, do toho jsem si to prolil ještě boostrem, plus jsem si tam ještě dal trošku partiklu. Samozřejmě všechno jsem to smíchal, na jedno lovné místo jsem si dal čistě jenom partiklu s koulema a na druhé místo lovné jsem si dal jenom koule. No jo, jenomže bohužel, my jsme asi nečekali, nebo spíš Patrik nečekal, že to bude docela jezdit, jo. Protože ono těch 4-5 kilo asi mi nevystačí. Jo. Takže už teďko jsme tady vlastně skoro den a půl a já už mám ani ne kilo. Takže vlastně po první zákrm byl docela větší, to neříkám, že ne, ale potom vlastně při každém zdolávání kapra, nebo když jsme to vlastně šli na přehodě, tak jsem tam vždycky dal lopatku, maximálně do lopatky. No takže s koulema jsem řekl, na rovinu jsem moc nevyšel, ale vůbec to nevadí. Asi poradím nějak jinak a ukážu moje schopnosti, že chytnu ryby i ve studiu, že je nekrmení.
tam za něco? Je tam, vole! Od rána čekání. Říká, že dneska večer tě neuvidíme, jo? Chceš ho ukázat? Chtěl bych ho vidět. Super. Paráda. Berounka nám ukazuje její krásu. Super. Je to tam. Jo. Jede, Širko. Čtvrtá bomba. Musíme to zaokrulit na pět. Jdem do toho. Jo. Poslední večer, poslední šance. V tomhle domění aktuálně žijeme a doufáme, že se nevyspíme. Ale vzhledem aktuální aktivitě ryb se spíše predikce usměrňuje k opačné straně. Čekali jsme, že bude noc a něco plodnější teda, ale na jednu stranu vyspali jsme se. Teďko ráno jsem tady vytáhl tak 5kilovýho kapříka, takže aspoň něco. Ale abych byl upřímnej, čekali jsme od té noci trošku víc. Jak to vypadalo tu minulou noc, to prostě bylo úžasné, ale i takové chodí. Opravdu dneska je extrémní zima. Na to, že už je jako takový pozdější jaro, tak normálně máme pomrzlý věci, což jsem docela jako koukal právě. Nic, dlouho pustit, půl tam dát zpátky a mám mít pár hodinek ještě před sebou. Takže odehrát se, může ještě cokoliv. No. Takovýhle, menší, ne? Pošli babičku. To jsou prostě krásný ryby. Tak jo. Aspoň něco takhle po ránu. Patriku, co za problém? Nejde hlásič. Jako ještě můžu zkusit vyjmout. Co se stalo? Přestalo fungovat. To z toho kapra, že to mě zavařil, ty vole, ten malý kapr. No. To je hezký. To byla taková jízda, ty vole, že normálně tě zavařil ten hlásič. Thank you.
Tak naše výprava je již u konce, pruty jsou venku a máme zbalíno. Já to hodnotím jako velice úspěšnou výpravu, i když jsem nechytil přes 10 kilo, ale chytil jsem spoustu krásných menších, některý vlastně z nich jste ani neviděli, že jsme pouštěli rovnou, nebo bylo třeba už jako tma, říkali jsme si, je to menší ryba, tak jsme ji nenatáčeli. Každopádně Jirka nachytal krásné ryby a jako to je prostě sen na té Berounce. No jak to zhodnotíš ty, Jirko? Já to zhodnotím jedním slovem a to famózní výprava. Opravdu. Nečekal jsem, že se mi podaří to, co se mi tady podařilo za ty dvě přeznočky. Opravdu, já jsem byl šťastný, kdybych chytil jenom jednoho kapra. Nakonec se z toho jednoho kapra vyklubali 4. 2 na 10 kilo, krása prostě, jako já mám takový vnitřní dobrý pocit z toho a určitě si Berounky moc vážím. A už i teď vím, jako jsem říkal jednou, že na Berounku se určitě ještě do budoucna aspoň jednou podívám. Jo, tak jo, my se s vámi loučíme, určitě budu rád, když zanecháte like, odběr a zase někdy u dalšího videa. A tobě děkuji, že jsi přijel a že jsme se konečně se viděli a zachytali na té Berounce, jak jsem ti sliboval. Věřím, že se brzo uvidíme, buď znova na Berounce, anebo já vymyslím něco na Labi. Tak jo, čau. Ahoj. Thank you.